zvláštního. Jednou za rok, zhruba v době, kdy je úplněk, vypustí korály vajíčka a spermie v obrovském množství. Když se vajíčka vznesou k hladině, je to jako kdybyste plavali v mléčné dráze. Vajíčka se spojí s buňkami spermií jiných korálů. Tím, že se všichni takto páří ve stejný okamžik, se zvyšuje pravděpodobnost, že se jejich geny promísí, což zajistí vyšší diverzitu další generaci korálů. Díky tomu většina těchto útesotvorných korálů přežila v neustále se měnícím oceánu už 250 milionů let. Vezmete dva jedince, smícháte jejich DNA a vznikne jiné stvoření. Živočich, který je jiný než ten původní pár. Každé dítě, každý potomek je jiný, než jsou jeho rodiče. A to danému druhu zajišťuje schopnost přežití. Když se podívám na svoje vlastní děti, vidím, že jsou to úplně jiní lidé, než jsem já. Pevně doufám, že jsou lepší. Sex. Vy ho možná provozujete jen tak, protože vás to baví, ale mně při něm jde o zachování druhu. S našimi geny je potřeba pořád míchat a život proto dělá opravdu hodně.